Vítejte ve středověku. V době, kdy láska na první pohled často znamená jen to, že jste byli šlechtici a váš otec se právě dohodl s jiným otcem. Ale nebojte, nebyla to jen doba temna. Byla to i doba touhy, romantiky a taky odmítnutí na úrovni dnes ne, milý, je postní středa. Tak se pohodlně usaďte, ohřejte si medovinu a dneska se podíváme na to, jak to vypadalo s láskou, sexem a vztahy ve středověku. A že to nebylo vůbec jednoduché. Většina sňatků nebyla o lásce, ale o majetku. V podstatě se bralo pole se statkem či hrad s hradem. Rodiny se dohodly, děti to podepsali a kdo nesouhlasil, mohl skončit v klášteře. A jaký byl věk, kdy se sňatky uzavíraly? Nevěsty často kolem 12 až 14 let a ženichové o pár let starší. A co církev? Tato klidně schválila. A hlavně, že byl majetek pojištěn a papeži nebo kněžím z toho něco káplo. Láska? Ta možná přišla a možná taky ne. Ale kdo se na to ptal? A teď pozor. Extrémní příklad, který nezní jako středověk, ale spíš jako příběh z filmu V síti. Karel IV., budoucí císař svaté říše římské, se oženil v roce 1329, když mu bylo 7 let. A jeho nevěstě Blance z Valois bylo tehdy 6. Samozřejmě nešli rovnou na svatební cestu a manželství bylo pouze formální. Ale papež to schválil a všichni si zapsali, hotovo, děti domluveny a sezdány. A říše se spojily. Dnešní školní psycholog by z toho nejspíš skočil z okna. Šlechta to měla těžké. Pořád ten samý bazének genů. A tak se brali bratranci, sestřenice, strýcové s neteřemi. Církev sice zakazovala sňatky do 4. kolene, ale šikovný papež vždycky prodal výjimku za příslušný poplatek. A výsledek? Genetické poruchy, ale taky čistý rod. Moderně bychom řekli rodinný podnik v nejčistší podobě. I ve středověku se lidé zamilovali, zvláště rytíři, ti si libovali ve dvorské lásce. Psali básně, skládali písně a zbožně uctívali dámu, které se nesměli ani dotknout. Často šlo o manželku pána, kterému sloužili. Ideální, ne? O, paní, tvé odmítnutí bude pálit jako dehet v kovárně. Mé srdce v ohni, s tvou chladnou hlavou. O, lásko, ty jsi jak dýchka na jarmarku. Lesklá, falešná a levná. Sex mimo manželství? Tak to byl hřích. Sex v manželství? Pouze a jen za účelem plození. Církev regulovala skoro vše. Byly zakázané dny, polohy, ba i myšlenky. Ale realita byla jako vždycky jiná. Lidé byli stále lidé. A středověk byl plný dětí před svatbou. Zákony a pravidla byly přísné, ale lidé jsou pořád jenom lidé. A zákony se porušovaly vždy. A prostituce? Ta byla ve středověku zcela běžná a legální. Ve městech byly nevěstince pod dohledem městské rady a mnohdy provozovány přímo konšely. Proč? No, protože lepší kontrolovaná nevěstka než znásilněná měšťanka. A ještě z toho příslušný konšel měl zisk. Mimochodem, prostitutky platily daně. To se dneska taky hned tak nevidí, často ani na OnlyFans. Nevěra byla trestána, hlavně u žen. Muž ten byl pokárán, avšak žena, vyděděna, oholená, zavřená.
Církev měla přehled a často i nástroje, jako jsou zpovědi, veřejná pokání nebo dokonce bičování. U šlechty se to většinou řešilo diskrétně za tučný poplatek. Avšak u poddaných spíš veřejnou ostudou nebo exemplárními tresty. Středověk byl jiný, ale lidé ti byli pořád stejní. Milovali, žárlili, psali básně i podváděli. Jen to všechno bylo pod větším dohledem, církevním i společenským. A ať už šlo o sňatek z lásky nebo z nutnosti, i tehdy se našly příběhy jako z romantických románů. Jen všechno bylo osvětleno svíčkami a doprovázeno pachem středověkého města či venkova k tomu. Nazdar, šlechtici, je to opět váš milý vlivař Aldachstein. A dneska vám ukážu 5 rad, jak zaujmout svou vyvolenou. Takže za prvé, naleštěte si stroj, ať se v ní odráží nejen slunce, ale i její city. Za druhé, složí baladu, která bude znít třeba: O má vyvolená, ty máš kukadla jako 2 zrcadla, a proto mě napadla tato báseň, ve které k tobě chci vyznat svou vášeň. Za třetí, vyžádej si od ní zástavu a slibí, že ji budeš milovat od slunce východu až do slunce západu. A co bude mezi tím, je na tobě. Za čtvrté, vyhraj turnaj, aby se směl čím pořádně chlubit, protože dámy jistě mají rádi hrdiny a ty, co se rádi chlubí. Že jo, dámy? Za páté, když tě bude ignorovat, nevadí. Dvorská láska byla o tom, že se stal trpičem a trpěl si nenaplněnou lásku. No, a když selžou všechny tyto rady, rozhodně nevadí, protože máme tady kláštery i nevěstince. Pokud se vám dnešní výlet do středověkých vztahů líbil, hoďte tady odběr, lajčíka nebo zvoneček. A napište do komentářů, ve které době byste chtěli randit vy. Tady váš vlivař Aldachstein, čili já, se s vámi loučím a pamatujte, láska je věčná, ale středověké vztahy, to byl na dnešní dobu opravdu hardcore.